Fénix uvádí Kapříkova dobrodružství. Náš kapřík mírným zdá se být, obsá si a v blátě chce se rýt. Široká řeka v dálce je, on ví, že jí přeplave. Náš kapřík, ten je odvážný, rychlý jako šíp a bojovný. Trable zvládne, pluje vpřed, plout mávne a pohne se svět. Veliký, maličký, fouká velké bubliny, žluté a zelené, do re mi fa sol la si. Náš kapřík mírným zdá se být, obsá si a v blátě chce se rýt. Široká řeka v dálce je, on ví, že jí přeplave. Šupina života. Šupina, vče, honem nám řekni, kde je dračí šupina, nebo se s tebou nebudeme mazlit. Bublinko, opravdu to s vámi myslím dobře. Abys potom neřekl, že jsme tě nevarovali. Já se vás nebojím. Fajn, pojďme tedy změřit síly. Ne, ne, já se s vámi nebudu prát. Sám sis o to řekl, srdce mé železné, v těle jasný plamen žhne. Zázračná želví pěst. Aj. Pust mě! Želvíčku! Želvíčku, jsi v pořádku? Želvíčku! Já jsem v pořádku, au. Já vám nechci ublížit. Vy na mě nemá. Papínavče, nebuď tak samolíbí. Hlase můj, dej mi sílu. Panilka je skvělá. Jsi opravdu úžasná. Vždyť jsem říkal, že na mě nemáte. My se jen tak nevzdáme. Když všichni čtyři spojíme své síly, poradíme si s ním. Ano. Popínavče, kolejme silní. Zadržte. Tak nám dej dračí šupinu, ať můžeme porazit prašivce. Je na velmi nebezpečné nemístě. Prošli jsme už mnoha útrapami. Jsme ochotni podstoupit cokoliv, abychom ho porazili. Co je ti k smíchu? Radši nám řekni, kde je dračí šupina. Když je to tak, tak já vám ji ukážu. Dračí šupina je tady uvnitř. Takže dračí šupina je tady. Přesně tak. Troufnete si tam pro ní sejít? Když tam půjdeme, vrátíme se živí? Je to dračí šupina života. Když onehdy dopadla na tento fíkovník, oživnul jsem. A nevodíš nás za nos? Právě jsem vám prozradil tajemství života. Věříme ti, pojďme. Zadrž. Počkejte ještě. Tlusťochu, probuď se, rychle se probuď. Dej mi pokoj, já už jsem mrtvý. Nic na mě nehraj, sopka za chvíli vybuchne.
Vstaň! Okamžitě vstaň! Sopka mi buchne! Musíme utéct! Pryč! Jejda, sopka začíná soptit! Fénix se ještě nevrátila? Paní Fénix! Paní Fénix! Promiň, draku. Nedokázala jsem zastavit hada prašivce. Odpusť mi to. Možná dokážeš znovu povstat z popele, tříhlavá Fénix, ale zániku vodní říše nezabráníš. Opravdu se to stalo! Jste v pořádku? Paní Fénix, co budeme dělat? Nezbývá, než co nejrychleji najít 5 dračích šupin a přivolat dračí bránu. Musíme to rychle říct Kapříkovi. Půjdu ho hledat. Vy zatím všechny odveďte do fíkové zátoky do bezpečí. Ano, paní Fénix. Strýčku Popínavče, máš pro nás ještě nějakou radu? Kdo chce získat šupinu života, musí být ochotný za ní nasadit vlastní život. Nasadit život? Přesně tak. Kdo tam skočí, má malou šanci přežít. Já se nebojím. Jdu tam já. Jestli se opravdu nebojíš smrti, tak tam skoč. Vážně, je to tak nebezpečné. Radši tam nechoď. No. Když přijdeš o život, všechno ostatní ztratí význam. Že bych se opravdu bál? To nedokážeme získat 5. dračí šupinu. Nikdy nespatříme dračí bránu a neporazíme hada prašivce? Ne, nemůžu zklamat své přátele. To ne. Ne, nebojím se. Já tam půjdu. Půjdu napřed. Myslete na naši přísahu. Kdybych se náhodou nevracel, tak mě následujte. Musíme získat šupinu života. Pamatujeme na naši přísahu. Vy se opravdu nebojíte? Nebojíme se. Vůle má, z ocele je kalená. Bublinko, Bublinko, je to nebezpečné, radši se vrať. Musím najít dračí šupinu. Bublinko, Bublinko, jsi v pořádku? Doufám, že se Bublinka vrátí živ a zdrav. Bublinko, Bublinko. Dobře. Bublinko! Když řekneš vzdávám se dračí šupiny, můžeš se hned vrátit. Ne! Ne, nikdy se dračí šupiny nevzdám. Dračí šupina. To je dračí šupina. Pusť mě. Pusť mě. Tam je dračí šupina. Vidím ji. Musím se k ní dostat. Ale ne. To je konec. Co se stalo? Bublinka se asi nevrátí. Jak to může?
můžeš vědět? Protože ho můj kořen neudržel. A proč ho držel? Bál jsem se, že se kvůli dračí šupině po hlavě vrhne do neštěstí. Že se vrhne do neštěstí? Bublinko, jdeme tě na pomoc! Bublinka se už opravdu nevrátí. Bublinko! Bublinko! Bublinka! Bublinka! Jsme zase po dobře to dopadlo! Hurá! Jo! Netušíš, jaké jsme si o tebe dělali starosti? Musím přiznat, že jsem se opravdu moc bál, ta šupina. Nemáš ji, viď? To nevadí, hlavně, že se s nám vrátí. Zajdu pro ní já. Podívejte, víte, co to je? Šupina života! Co se to děje? Co to je? Dračí pentagram. Každá z šupin se musí vložit do jednoho cípu. Opravdu? To je bezva. Tak na co čekáme? Počkej, želvíčku. Koukejte na mě. Kam se poděl? Želvíček se propadl do mapy hor a moří. Cože? Přivolání dračí brány není tak jednoduché. Musíte vstoupit do mapy hor a moří, najít dračí pentagram a vložit do jeho pěti cípů dračí šupiny, až pak se objeví dračí brána. A proč si nám to neřekl dřív? Krajina uvnitř mapy je nepředvídatelná a cesta za dračím pentagramem je svízelná. Kdo nemá moudrost a odvahu, nemůže uspět. Strýčku popínavče, křivdili jsme ti. Promiň nám. Milé děti, jste opravdu šikovné. Strýčku popínavče, co je ti? Říkal jsem vám, že bez šupiny života nemohu být živ. Strýčku popínavče. Nevlažte děti, běžte přivolat dračí bránu. Přenechám vám svoji životní sílu. Budu teď odpočívat. Strýčku! Spoléhám na vás, že nás všechny zachrání. Strýčku, popínavče! Bublinko! Teď není čas na truchlení. Musíme jednat rychle, aby oběť draka popínavce nebyla zbytečná. Ano, máš pravdu. Buďte velmi opatrní. Určitě to dokážeme. Bublinko, spoléhám na tebe. Bublinko, jste jediná naděje vodního světa. Když neuspějí, tak se už nevrátí. Když uspějí, můžu lehce proskočit dračí bránou. Nakonec stejně zvítězím já. Strašidelné. Kde je želvíček? Snad si ten vtipálek s námi zase nehraje na schovávanou. Takže tady se skrývá? Co to vyvádí, želvíčku? To se chceš proměnit v ledňáčka? Ty jsi ztratil řeč. Proč na mě máváš rukama? Co mi to chceš říct? No tak mluv. Spanilko, pozor. To bylo ofous. Děkuji ti, Bublinko. Není zač? Nemluvte nahlas, nebo se ulomí kusy ledu. Želvíčku, pozor! Jsi v pořádku? Jo, jsem v pořádku.
Je tu hrozná zima. Všichni se schovejte ve fíkové zátoce. Všichni do fíkové zátoky, je tam bezpečno. Kvá, pospěšte si. Rychle, honem pryč. Rychle do fíkové zátoky, tam je bezpečně. Kašlu na to, zachraňme alespoň sebe. Jak se chceš takovým zmatku sám zachránit? Koukej na mě. Ticho, ticho. Kdo se chce zachránit, utíkejte do fíkové zátoky. Všechny ostatní cesty nikam nevedou. Honem do fíkové zátoky. Hele, tam je určitě východ. Já chci toto příšerné místo opustit jako první. Želvíčku. Želvíčku. Nestalo se ti nic. Ta brána je pěkně pevná. To zvládnu. Srdce mé železné, v těle jasný plamen žhne. Zázračná želví pěst. Hej! Hej! A hej! Do toho! Ach jo. A ten led je pěkně tvrdý. Ach, vymyslíme jo. Něco jiného. Ne, zvládnu to. Srdce mé železné, v těle jasný plamen žhne. A Želvíčku, jsi v pořádku? Ledová brána praskla. Hurá! Jsi skvělý! Želvíčku! Co se ti stalo? Želvíčku! Kdo to je? Proč hledáte dračí pentagram? Chceme přivolat dračí bránu. Nezítejte! Chceme přeskočit dračí bránou a porazit prašivce. Co je vám k smíchu? Ukažte se! Co jste zač? Co to děláte? Pusťte našeho kamaráda! Pustíme, když se vrátíte, odkud jste přišli. Rozhodně se nevrátíme. Okamžitě pusťte našeho kamaráda. Pojď si pro něj, tak pomoct. Co budeme dělat? Tak nám dokážete, že to, co říkáte, myslíte vážně. A když vám to dokážeme? Tak ho pustíme. Dobře, platí. Želvíčku, jakmile najdeme dračí pentagram, přijdem tě zachránit. Želvíčku, určitě se pro tebe vrátíme. Tak pojďme. Cesta je zablokovaná magmatem. Taky už nemůžeme. Je s námi konec. Připlavte všichni k duze. Dovede vás k fíkové zátoce. Pospěšte si. Rychle k duze. Rychle k duze. Rychle. Pospěšte si. Já prostě poletím do nebe. Pomoc! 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 Kdo by to byl řekl, že mě jednou zachráníš život? Jsme přece kamarádi v dobrém i ve zlém. Slyšel jsi něco? Jako by tu poblíž něco bylo. Jde to z támhle toho směru.
Vidíte to? Co to může být? Hop! Co to pro boha je? Obávám se, že nic dobrého. Hlase můj, dej mi sílu! Paráda! Paráda, spanilko, jsi skvělá! Dík za kompliment. Kdo by řekl, že to je jenom klupa nafoukaných slabochů? Pozor! Spanilko! Vůle má, vůle má, z ocele je kalená! Srdce odvážné, do nebe se rozlétne! Nepustíme vás ani krok dál! Co budeme dělat? V českém znění Kristýna Skružná, Regina Řandová, Petr Burian, Bohuslav Kalva, Rudolf Kubík, Roman Hájek, Milan Slepička. Překlad Patricie Krechloková. Jazykové korektury Pao Yunan. Zvuk Michal Kraus. Dialogy a režie českého znění Ivana Měřičková. České znění v DV agentuře v roce 2016 vyrobila společnost M Phoenix pod supervizí China Radio International.